Oblohu naplnily oslepující záblesky, smíšené s hromadou dusivého kouře. Na kapitánův rozkaz ze všech děl naráz vyletěla salva ničivých střel, připravena se zarazit do chráněného trupu obrovité lodi. Kenway, držící se svého mohutného kormidla, vypadal, jak kdyby vstal z mrtvých. Za posledních několik dní zažil tolik událostí, kvůli kterým mohl truchlit, ale barva, vracející se zpět do jeho zarostlého obličeje, i nová energie, proudící jeho žilami, jasně naznačovaly, že tento muž ví, pro co žije. Do luxusně vleštěného dřeva narazila smršť železných koulí a roztříštila jednotlivé části paluby na hromady třísek. Morland si musel zvyknout na skutečnost, že se již nadále nebudou plavit na malé šalupě, neboť poté, co spatřil kotviště revolucionářských lodí, pochopil, že je skupina rebelantů mnohem dále, než si vůbec kdy mladý námořník mohl jen myslet. Po dlouhém rozhovoru s generálem Brandonem nakonec dostali bukanýři nově roztahující se revoluce kvalitně vytvořenou fregatu se 3 stěžni na hlavní palubě, 2poschodovým podpalubím, s 3 řadami děl, vyrobenou z tmavého dřeva a ozdobenou zlatem. Samotné plavidlo neslo název Biskup a podle vzbouřenců se dříve využívalo jako jedno z královských plavidel, hlídající Leklonské ostrovy. Ukázalo se totiž, že z druhé strany zapomenutého ostrova, na kterém se nacházelo posvátné údolí Takhy Umuran, si revolucionáři dokázali zbudovat skrytý přístav, tak, aby odsud mohli vysílat své útoky na nepřítele a zároveň zůstali skryti před jeho světlem. A to jim dávalo nesmazatelnou výhodu oproti říši, protože veškeré mocnosti Leklonu neměli o téhle rebelii ani páru a stále věřili tomu, že se jedná jen o neschopné obyvatele ostrovů, co jim došly peníze na alkohol a tak si pro něj přišli násilím. Plavidlo, nekončící bolest, se kterým měli tu čest se střetnout, jako nesmluvavý nepřítel odpovědělo stejnou zbraní. Dělové koule vystřelili k biskupovi jako roj včel a i když se kapitán pokusil kormidlem dostatečně manévrovat, aby se smrtelné dávce vyhnul, několik ran si našlo svůj cíl, včetně jedné, která protrhla černé vlajky a málem sebou strhnula celý bytelný stožár. Desítky mužů pobíhali po palubě, připravující kanóny na další nemilosrdný útok. Poté, co se ke skupině 5 pirátů přidalo necelých 150 mužů, najmutých v řadách zbouřeného lidu, musel kapitán Kenway vymyslet, jak celý chod lodě bude nadále pokračovat. Kouřový Flint se stal jeho prvním důstojníkem. Harol měl na starosti stav lodi a Warwick dnem i nocí obcházel veškeré zbraně, připravený kdykoliv vést útok na jejich další kořist. Morland si původně myslel, že zůstane jenom řádovým námořníkem, ale Kenway ho velmi rychle přesvědčil o opaku. Drahý Morlande, dlouho jsem přemýšlel, co bych mohl s tebou udělat a myslím, že už jsem se rozhodnul. Staneš se mým druhým důstojníkem, ale místo toho, aby si zůstával dole na palubě a řídil chod plavidla, přesuneš se opět nahoru do vrabčího hnízda. Budeš nám nadále hlásit, co kde vidíš, a zároveň rozkazovat mužům, jak mají natočit loď, aby netrefili nějaké oštlivé skalisko v případě, že já budu v tu dobu zrovna zaneprázdněn. Dredatý velitel dělostřelců hlasitě pobíhal po palubě a křičel svým nepříjemným hlasem tvrdé rozkazy. Dredatý velitel dělostřelců hlasitě pobíhal po palubě a křičel svým nepříjemným hlasem tvrdé rozkazy. Jeho muži ho však poslouchali na slovo a očividně i přesto, že se nikdy spolu zatím neplavili, dokázali držet maximální rychlosti v nabíjení kanónů. Kapitán Kenway se pevně držel svého kormidla a zatímco většina posádky se soustředila na palubu, on s pár muži pokoušel efektivně korigovat loď. Pál! Další ohlušující rána projela prostorem, jako předzvěst děsivé smrti. Dříve, než dokázal Morland ze svého vyvýšeného místa spatřit skrze hustý kouř, jaké škody doopravdy napáchaly, se celý biskup otřásl pod tíhou dalších ran. Tentokrát se však nepříteli podařilo zasáhnout jednu palební pozici a vyřadit celý kanón, včetně jeho obsluhy, z boje. Morland, stále sedící vysoko na stěžni, se pokoušel celou situaci pečlivě sledovat.
Jeho úkol byl prostý. Předcházet potížím dříve, než by měli ohrozit celý průběh bitvy. Nad celou potyčkou se držela modrá obloha bez jediného náznaku mraků. Slunce dnešního dne silně rozpalovalo vše, na co jen dosáhlo, až mladý důstojník pocítil, jak se celé jeho tělo nepříjemně potí. Jedinou obranou, před ničivým teplem, přinášel rychlý vítr, který rozháněl celé moře a vnášel lodím do plachet novou naději. Druhý důstojník popadl do rukou zlatý dalekohled a začal s ním projíždět celou palubu královského plavidla. Vojáci v červenobílých uniformách pobíhali systematicky po prostoru, jak kdyby je všechny ovládala jen jedna jediná mysl. Zdálo se, že nepřátelská loď střet očekávala. Moderní galeona, poháněna kouřem, který se hrnul ven z 2 komínů na stranách, již dávno přestávala využívat sílu větru. A i přestože jim stále na stožárech vlály mocné vlajky, jen málo kdy je kapitán rozhodl použít. Díky 4 kolesům na stranách se dokázalo přepravní plavidlo pohybovat skoro o polovinu rychleji, než běžné lodě poháněné plachtami, nehledě na fakt, že je nijak neovlivnilo bezvětří. Tohle byl pro Morlanda úplně nový pohled, neboť do tohoto okamžiku nikdy žádný podobný přístroj nespatřil. Podle slov Brandona si tyhle potvory království šetřilo jen pro ty důležité případy, kterým se zdál očividně i tento, neboť na palubě zmodernizované plachetnice se převážela zásoba zbraní přímo do války. O prapodivných zprávách o rebelii slyšel Morland ještě v Barbarosu, ale až teprve teď od samotných revolucionářů pochopil, co se doopravdy děje. Před měsícem totiž skupina zbouřenců poprvé udeřila. V severní provincii, držící pár ostrovů umístěných na samotném okraji říše, se strhla masivní bitva. A i když to měla být původně jenom samotáž, spoutaný lid měl nad vlády krutého guvernéra plné zuby a rozhodl se s ním skoncovat. Od relativně nevinného útoku se tedy přešlo na nekonečné přestřelky, stále opakující se potyčky a mnoho ohňů, roztahujících se po všech ostrovech v okolí. Když království pochopilo, do jak moc velkého nebezpečí se dostalo, začali okamžitě jednat. Na sever král posílal stále více mužů a očividně velmi úspěšně, neboť rebelanti museli každým dnem ustupovat víc a víc. I přesto, že si původně kapitán Kenway představoval jejich úkol krapetinak, dostali ihned od velení revoluce jednoduchý cíl – sejmout a oloupit královskou galeonu, převážející na frontu nové zbraně, a naopak moderní pušky s hromadami nábojů dopravit na druhou stranu barikády. K revolucionářům. A i přesto, že s tím měl starý pirát chvíli problém, neboť jeho vize spočívala v tom, že se budou plavit po moři jako za starých časů a přepadávat každou loď, která poveze vlajku krále, bez jakýchkoliv cílů či závazků. Ale nakonec sklonil hlavu a přizpůsobil se. Nabíjí kartáčové střely. Při dalším výstřelu zaujměte obranné pozice. Ani sám nevěděl, kde se to v něm vzalo, ale očividně pochopil dostatek na to, aby mohl ostatním vydávat rozkazy. Warwick na něj hodil ze spodní paluby drsný pohled, jasně říkající, že tohle je jeho parketa, a pak začal na muže křičet úplně stejné rozkazy jako Morland. A skutečně, sotva bukanýři odpálili všechny kanóny na lodi a pečlivě se skrčili zahrazením, jejich směrem se roztříštil oblak malých olověných koulí, které se okamžitě začínaly zabořovat do každého masa v dosahu. I přesto, že se muži kryli, jak nejlépe dokázali, několik z nich schytalo ránu a zkrvaveně odpadli na zem. Z přední části paluby se ozvala exploze. Nepříteli se muselo podařit zasáhnout sud s municí, který okamžitě explodoval a rozpoutal na dřevěné palubě ohnivý chaos. Několik mužů přispěchalo na pomoc a pokoušelo se rychle rozšiřující se živel uhasit. Ale ztráty na biskupovi se podepisovaly drsným způsobem. Morland zakřičel co nejhlasitěji, jak dokázal, směrem dolů k velitelovi celého plavidla. Kapitáne, ta loď je vystužena železem. Naše střely jí prakticky nic nedělají. Kenway si nervózně odplivl na zem a poté, co zhodnotil všechny jejich možnosti, se otočil na posádku. Obsluha kanónu zůstane tam, kde je a bude dále zasypávat nepřítele střelami.
a bude dále zasypávat nepřítele střelami. Ostatní se co nejrychleji připraví na steč. Budeme se s nimi muset střetnout osobně. Kapitán opatrně natočil kormidlo tak, aby se příď lodi začala přibližovat k nepříteli a zároveň, aby mohli dělostřelci dále střílet. V tu chvíli, kdy se do vzduchu snesla další várka kanónových koulí, Kenway si již nebral servítky a namířil ostrý kýl přímo na nepřátelské plavidlo. Teď přichází čas našeho zúčtování. Připravte se na přídi lodi. Když je nemůžeme rozstřílet, zabijeme je našimi rukami. Morland s nadšením nahromaděném v jeho těle pevně sevřel rukou dlouhé lano. Seskočil z vysoko umístěného koše a pomalu se začal snášet dolů. Vzduch proudil okolo něj takovou rychlostí, až měl pocit, že si nad fregatou rozpoutala ohromná bouře, která ho táhne hluboko do svého víru. Zlatavé vlasy ho švihaly přes obličej, zatímco se v jeho nitru každým okamžikem víc a víc probouzela síla bojovat. Mladý důstojník dopadl na palubu, hemžící se desítkami mužů. Námořníci revoluce s křesadlovými pistolemi, šavlemi, válečnými sekyrami a nožemi v rukou se s novou houževnatostí v očích vrhali k přídi, připravující se na finální steč. Jeden veliký rozdíl mezi revolucionáři a vojáky krále spočíval v tom, že prostý lidi neměli již co ztratit a proto dokázal bojovat s mnohem větším odhodláním. Většina bukanýrů okolo Morlanda se již nebáli smrti a to z nich dělalo ty nejnebezpečnější válečníky ze všech. Světle modrá galeona s 2 kolesy na stranách se pokusila roztáhnout plachty a s pomocí rozpáleného kouře začít manévrovat z bojiště, tak, aby se vyhnula ničivé zkáze a zároveň dokázala bleskově vypálit kanóny do nechráněného levoboku biskupa. Celý obrněný kolos se dal do ještě většího pohybu, ale dříve, než dokázal chytit správný vítr a na maximum rozpálit žhavé kotle, několikatunový kýl vší silou narazil do vystuženého štítu nekončící bolesti. Železo se trhalo vejpůl, dřevo se tříštilo na kusy a revolucionářská fregata zajížděla hluboko do zadní části paluby nepřítele. Skrze Morlandovy uši pronikalo děsuplné hřmění, jak kdyby se blížila bouře, i přestože na obloze neležel ani jeden jediný mráček. Skupina vojáků se začínala houfovat okolo vetřelce s puškami namířenými před sebe, seřazeni tak, jak kdyby se to učili desítky let. Naopak houževnatí piráti, kteří spolu nikdy nebojovali, chaoticky se skakovali přes zábradlí a i přesto, že královská formace dokázala chvíli odolávat, brzy se celá paluba proměnila v krvavou řežbu. Samotný Morland se dostal na plovoucí bojiště jako jeden z posledních, takže když dopadl na dřevěnou palubu, s prapodivným mrazením pochopil, že stojí v kalužích krve. Pár mužů, včetně kapitána, zůstali na biskupovi, protože, jak se brzy ukázalo, 2 válečné plachetnice se od sebe pomalu oddělovaly a nechávali tak skupinu bukanýrů v pasti, ze které už neexistovala cesta zpátky. Vítězství nebo smrt. Druhý důstojník sotva stihl tasit nabroušenou šavli, než se k němu rozběhl skrvavený voják a s hlasitým křikem se pokusil rozetnout mladého námořníka vejpůl. Vyhoštěný syn guvernéra okamžitě začal litovat svého nadšení do bitvy. Neboť jak už si sám jednou zažil na vlastní kůži, pravý boj na život a na smrt se nedal ani trochu srovnávat s naprosto bezpečnými tréninky na guvernérově dvoře. I přesto všechno mu však velmi pomohli naučit se umění čepele. Vzbouřenec instinktivně natáhl svoji zbraň před sebe, mířící hrotem na rozhořeného námořníka. Ozval se hlas 2 ocelí narážejících do sebe, ale tuhle situaci dokázal Morland dostatečně zvládnout tak, aby předem mířený sek neškodně proťal okolní vzduch. Rozhořčený voják málem ztratil rovnováhu, ale dříve, než dokázal mladý důstojník vrátit úder, svalnatý námořník se vzpamatoval a opětovně zaujal útočnou pozici, připraven tvrdě udeřit. Chvíli na sebe rváči agresivně hleděli, vyčkávající na ideální příležitost útoku. Hněv, nahromaděný v skrvaveném vojákovi, však velmi rychle explodoval a místo opatrného oťukávání započal tvrdý, nesmlouvavý tanec smrti. Morlandův nepřítel pravděpodobně předpokládal, že se mu podaří o hlavu menšího bukanýra skolit rychle, ale důstojníkova svižnost ho přesvědčila o opaku.
Čím více na zlatovlasého revolucionáře posílal svoji čepel, tím více se na něm podepisovala únava. A v tom viděl Morland cestu ke svému vítězství. V jednu chvíli, kdy na něj byl veden útok z vrchu, proti ráně vystřelil svoji čepel, akorát tentokrát místo toho, aby ji bezpečně strhnul stranou, využil její síly, obtočil se okolo ní a jedním mocným bodem zajel hluboko do masa a kostí. Ostří proklálo námořníkovou hruď a on se zlomeně skácel k zemi, s krví prosakující ven na denní světlo. V Morlandovi se objevil ten samý pocit, jako tehdy v hospodě, jak kdyby měl stuhnout a nedokázal se nadále hýbat, ale tentokrát věděl, že se tohodle musí zbavit, neboť by to mohlo být to poslední, co ve svém životě zažije. Rychlým pohybem hřbetu ruky si otřel své oči potřísněné krví a rozhlédl se okolo sebe. Ukázalo se, že celý střed rozpolcené paluby již téměř ovládali nenasytní bukanýři. Královi muži se totiž rozhodli bránit veškeré vstupy do vnitřních prostorů a zároveň opětovně obnovit své dobře secvičené formace. Morland vytáhl od svého pasu bambitku a vrhl se k davu bukanýrů, nervózně obkličující poslední skupinu vojáků, hlídajících vstup do kapitánovy kajuty. Všichni se drželi pevně u sebe, s mušketami nataženými před sebe, ale z jejich výrazu šel poznat šílený strach ze smrti. Odhoďte zbraně a vaše životy budou ušetřeny. Několik revolucionářů se pokoušelo situaci zachránit, ale Warwickův nesmluvavý hlas o zajetí nechtěl ani slyšet. A k čemu nám tyhle svině budou? Zapte je. Jeden z předních členů rebelie chtěl ještě co si namítnout, ale v tu chvíli se ozval hlasitý štěkot pušek, následovaný dalším vírem, plným krve. Samotný Morland natáhl svoji ruku před sebe a stiskl spoušť. Jeho kulka neminula cíl a jeden z posledních námořníků nekončící bolesti se začal hroutit k zemi. Možná by se mu ještě podařilo zachránit si holý život, ale v tu chvíli již k němu dorazil další pirát, který ho naprosto chladnokrevným způsobem dorazil. Poslední odboj královských námořníků společně se svým kapitánem se rozhodli bojovat až do posledního muže. Jako daň obětovali několik svých lidí, tak, aby se jim podařilo ve volné chvíli co nejlépe zabarikádovat v kajutě kapitána, umístěné hned pod vyvýšeným prostorem pro kormidlo. Druhý důstojník měl v plánu začít na nekončící bolesti hledat cokoliv, čím by se mohli dostat k poslední hrstce přeživších. Ale v tu chvíli uslyšel hlas kapitána Kenwaye. Morlande, najděte ty zbraně, ta loď může jít každou chvíli ke dnu. Mladý důstojník se musel dlouho rozlížet okolo sebe, aby pochopil, že se paluba skutečně pomalu nahýbá na stranu. Přesně v místě, kde železný kýl rozrazil veliký otvor. Provedu! Vzbouřený Morland křikl na pár mužů okolo sebe a jako první se vrhl skrze díru v palubě, rovnou do sklepení. Chladné prostředí v podpalubí vyhnalo na námořníkovu rozpálenou pokožku studený pocit, až se mu zježily veškeré chlupy na rameni. Místo horkem zalitých prken, nasáklých kouřem a krví, se zde spíše vznášel mrazivý chlad, vlhkých útrop nekončící bolesti. V celém prostoru také vládla poměrně veliká temnota, neboť jediné světlo, které se dovnitř dostávalo, procházelo skrze štěrbiny mezi mohutnými dřevy, vystuženými železem. Za vzbouřeným Morlandem naskákalo do podpalubí několik dalších pirátů. Prohledejte to tady, někde ty zbraně musí být. Statná posádka se na jeho příkaz vrhla do podlouhlé chodby, plné sítí, krabic, sudů a kanónů, vyčuhujících ven směrem do moře. Druhý důstojník vytáhl zpoza svého opasku druhou střelnou zbraň, kterou mu daroval Brandon, a vyrazil směrem ke schodům, vedoucím o patro níž. Revolver, svírající mezi svými prsty, se mu zdál poměrně lehký oproti předešlým verzím, které dříve nosíval v Barbarosu. Tento typ zbraně se stále považoval za poměrně žhavou novinku a jejich výroba stála království příliš mnoho času a surovin na to, aby ji mohli vlastnit i běžní řádoví vojáci, takže se primárně dávala důstojníkům a generálům jako znak jejich vyššího postavení. Tady je jen samý žrádlo. Zkrvavení bukanýři surově otevírali dřevěné nádoby, ale očividně nikde nenacházeli to, co doopravdy hledali. Půlka z vás tady zůstane
a začne přepravovat všechny zásoby zpět na palubu. Dříve, než se to tady zatopí. Zbytek vyrazí se mnou. Nekončící bolestí zatřásla silná vlna, stále více pohlcující, rozpadající se galeonu. Morland pochopil, že jim dochází čas. Jako první se běhl po točitých schodech ještě o patro níž, do pravděpodobně nejnižšího patra celé galeony, se strachem, jak moc by mohl být tento prostor již zatopený. S klidem nečekaně zjistil, že se ke spodku schodiště ještě temná voda nedostala, ale moc dobře si uvědomoval, že je to jen otázka času. Sotva si druhý důstojník trochu navykl na silnější tmu, která se tady oproti předchozímu patru rozprostírala mnohem více. Pochopil, že se před ním opětovně neotevírá protáhlý sklad, ale právě naopak. Schody končily u uzavřené chodby, která vedla 2 směry hlouběji do prostorné galeony. Z levé strany prostoru, za dřevěnými dveřmi, duněl hlasitý zvuk rozehřátého kotle, pohánějící svojí párou celou přepravní loď, zatímco pravou chodbu chránily veliké železné pláty, připomínající vchod do velmi dobře obrněného trezoru. Zkuste to vyrazit, tam musí být ty zbraně. 2 statní bukanýři se přihrnuli k železným dveřím s myšlenkou, že se do trezoru dostanou násilím, ale sotva se jeden z nich dotkl studeného kovu. Vstup okamžitě povolil a nechal 2 piráty vpadnout dovnitř. Ukázalo se, že celý zabedněný prostor musel skutečně být prototyp jakési jednoduché pokladnice, sloužící k maximálnímu bezpečí drahé komodity, nejenom od nezvaných hostů, ale i od vody, která se do železné kopky neměla prakticky jak dostat. Jediné světlo, vrhající svoji záři na potemnělé vězení, byla visící lucerna nad bednami, osvětlující hlavní střed síně. Zbytek prostoru zůstával v temnotě, opředen tajemstvím. Skupina 6 mužů společně s důstojníkem se vrhli k nákladu a začali strhávat dolů dřevěná víka. V utlumené záři lucerny se začínaly vynořovat z brusu nové muškety, sáčky přeplněné střelným prachem a malé krabičky, nacpané ocelovými koulemi. Poberte, co najdete, musíme odsud co nejrychleji vypadnout. Statný námořník s nakrátko zastřiženými vlasy se jako první na popud Morlanda vrhl ke dveřím, ale dříve, než dokázal překročit práh trezoru, se ozval hlasitý výstřel, smíšený s pachem kouře. Bukanýr se začal svíjet v bolesti na zemi, zatímco těžká bedna dopadla na železem pobytou podlahu. Zbytek pirátů okamžitě zahodil to, co měl v rukou, a neohroženě tasil zbraně. Morlandovi se na hlavě objevila kapička potu, neboť si velmi dobře uvědomoval, že se právě nechali chytit do pasti. Stíny se začínaly hemžit okolo nich, jak prapodivný přelud v horečnatých snech. Všechno hrálo proti bukanýrům. Rebelanti stáli na světle, vojáci ve tmě. Piráti netušili, kolik nepřátel je, ani odkud přijde další útok, zatímco utlačovatelé tohle všechno věděli. Jednoduše řečeno, nepřítel věděl všechno a oni vůbec nic. Morland přemýšlel, jestli se nemají vrhnout ke dveřím, aby se alespoň někdo z nich dostal ven, ale pravděpodobně by dopadli úplně stejně jako jejich druh, s rozstřeleným hrudníkem. V trezoru se povalovalo napjaté ticho, které se stupňovalo každým okamžikem víc a víc. Tohle místo se stane vaším hrobem, piráti. Do vzduchu se zvedla ostrá šavle, která zajela hluboko do útrob těžce raněného námořníka na zemi a nadobro ho usmrtila. Ale vaším taky, pokud se nějak nedomluvíme. Tohle místo již brzy pohltí hlubina. Jako odpověď na zoufalé vyjednávání se ozval křečovitý smích. Jenže my už jsme na rozdíl od tebe dávno mrtví. Umřeli jsme, když padla tahle loď. Morland se zdráhal vydat rozkaz. Netušil, co má dělat, ale teď se hrálo o všechno. O jejich životy. Slabý pruh světla, doléhající do těžkého trezoru, skrze pootevřené dveře, začínal mizet a ze doprovodu vrzání starých pantů se ztratil úplně. Druhý důstojník se nechal ovládnout netrpělivostí a vrhl se k cestě na svobodu s nadějí, že se mu podaří vyhnout nepřátelským ranám a zamezit, aby zde zůstali pohřbeni už na dobro. Koutkem oka sice spatřil pohyb stínu, ale již na něj nedokázal zareagovat. Ostří projelo Morlandovým lýtkem, trhalo kůži a maso, až se zarazilo o ničím nechráněnou kost. Morland se začal řítit k zemi, ale to už u něj stáli dalšího 4 druhové,
bojující s temnými stíny, vylézající ven do světla lucerny. Chvíli to doopravdy připomínalo, jak kdyby válečníci nově rozrůstající se revoluce bojovali s démony, než dokázal mladý důstojník spatřit červenobílý kroj královského vojska. Potřísněný krví, hlas chřastících klíčů doprovázel opětovný hlas krutého muže. Teď už vám nikdo nepomůže. Buď se vám podaří získat ode mě klíč, a nebo se tady společně s námi utopíte na mořském dně. Mladý námořník se pokusil vstát, ale šílená bolest proudící těžce raněnými nohami mu sotva dovolovala držet se při vědomí, natož se jakkoliv bránit. Prostorem se ozval další zvuk, tentokrát však mnohem mohutnější a dunivější. Téměř všechny obrysy postav v prostoru ztratily rovnováhu a začaly padat k zadní straně trezoru, která se čím dál tím více nakláněla k mořskému dnu. Celé plavidlo pohlcovala voda a vypadalo to, že co nevidětý spolknou mořské hlubiny. I samotný Morland začal klouzat po svém břiše dolů k roztříštěným bednám, ve kterých se přepravovaly moderní palné zbraně. Když konečně dopadl úplně dozadu, silná rána mu projela žebrami a on měl co dělat, aby dokázal znovu popadnout dech. Někteří válečníci se pokoušeli dále rvát mezi sebou, ale nyní, když do uzavřeného prostoru, zabezpečeného nejlepšími konstruktéry Leklonu, začínala vtékat studená voda, se situace spíše proměnila v boj o přežití. Při dalším silném otřesu se utrhla i veliká lucerna a dopadla jen pár kroků od Morlanda. Místo toho, aby se ale uhasila, rozlila svůj olej po jednom z rozbitých sudů, který okamžitě začal zžírat silný plamen. Druhý důstojník se přes sílící bolest pokoušel zorientovat v prostoru. Kousek vedle něj dopadl do vody malý voják v barvách krále, který se však přeci jen lišil od ostatních. Podle jedné medaile na prsou a zlatě zdobeného kabátu si Morland domyslel, že se musí jednat minimálně o důstojníka. A pravděpodobně se taky jednalo o onoho muže, který měl u sebe klíč na záchranu. Vzbouřený Morland se pokoušel nahmatat šavly u pasu, ale s děsivým mrazením ve svých rukou pochopil, že ji musel opustit, když padal dolů, společně se svým revolverem, který již dávno pohltila neústupná hlubina. Mladík zatnul veškeré svaly ve svém těle a dříve, než se nepřátelský důstojník dokázal probrat z nenadálého šoku, mu jednou dobře mířenou ranou rozbil tvář. Pod skrvavenými prsty se ozvalo prapodivné křupnutí, až Morland raději nechtěl vědět, co muži doopravdy způsobil. Mladý revolucionář se natahoval, že vojákovi zasadí další ránu, když v tom celou galeonou zatřásl obrovitý výbuch, který mladíka strhl opět dolů pod hladinu. Morland chvíli nevěděl, jestli se mu to všechno už jenom nezdá, ale měl pocit, že vidí oslnivou červeno-oranžovou záři, jak si prodírá skrze ocelové dveře do trezoru. Ozářenou hladinu začínaly rozhrážet kusy rozstaveného železa, opálených trámů a zničených kusů kdysi mocné lodi. Když se mu z posledních sil podařilo opětovně vyškrabat na hladinu, začal hlasitě kašlat, zatímco se držel jednoho z plovoucích kusů dřeva, které se ještě stále držely na vzduchu. Démon moře již pohltil téměř 3/4 celého trezoru. Morland měl očividně veliké štěstí, protože když se rozhlédl okolo sebe, nespatřil jediného živého člověka v okolí. Králův seržant, který vedl celý tenhle šílený plán, klesal pod hladinu s železnou tyčí, zaraženou hluboko v jeho vypracované hrudi. Skrze roztříštěný otvor nad důstojníkovou hlavou se zračila démonova výheň. Podle všeho musel explodovat rozehřátý kotel, který celý parní přístroj poháněl, a společně sebou strhl do hlubiny i poslední zbytky galeony, která se držela nad vodou. Všude ve vzduchu se vznášel šílený smrad spáleného oleje, smíšený s kouřem, který velmi rychle ustupoval před stále zvyšující se hladinou. Mladík cítil, že mu dochází síly. Chtěl se pokusit vyšplhat nahoru. Chtěl bojovat o svůj holý život. Ale tělo ho zradilo. Místo toho jen tiše sledoval, jak se roztříštěný otvor nad jeho hlavou každým okamžikem blíží k němu, zatímco v rukou křečovitě svíral poslední kus dřeva. Chvíli to vypadalo, že se z trezoru doopravdy dostal ven, ale jen do té chvíle, než ho do prsou udeřil tvrdý trám, který se urval z paluby a začal stahovat těžce raněného důstojníka opět do hlubin. Do plic se mu dostala studená voda, která mu pomalu brala poslední naději na život. Černota ho začínala obklopovat, jako když z krajiny odchází slunce a střídá ji bezhvězdná noc. Všechno se náhle zdálo tak zbytečné, tak malicherné,
Jediné, co dokázal cítit, byla bolest. Nechtěl umřít, měl chuť dále bojovat. Přesně proto utekl z Barbarosu. Kvůli tomu tohle všechno dělal. Ne aby pak nakonec umřel hluboko na dně Černého moře. Ani sám nevěděl, jak se mu to podařilo, ale nakonec se doopravdy dokázal vyprostit z pevného sevření, kterého neustále táhlo dolů ke dnu. Nevěděl, jak hluboko doopravdy klesl, ale nyní, za pomoci poslední síly, co mu zbyly, po malých krocích stoupal zpět k hladině. Netušil, zdali už jenom blouzní, či je to doopravdy pravda, ale měl pocit, jak kdyby ho kdosi chytil za ruku a začal táhnout zpět na vzduch. Mlha okolo něj se rozestoupila a on ucítil příjemné teplo, jak se rozlévá zmrzlými údy raněného těla. Stále viděl svět velmi rozmazaně, ale i tak pochopil, že leží na pramici a těžce vykašlává vodu ze svých plic. Trvalo mu necelý den, než opětovně dokázal promluvit. Dlouhá absence vzduchu zaútočila na jeho již tak dosti raněné tělo. A podle slov doktora, kdyby trvala ještě o krapet déle, už by nemělo smysl ho z té vody vytahovat. Moc si schvil, když kolem něj obskakovali doktoři, nepamatoval. Ale prý mu 2 veliké rány pod kotníkem museli svázat velikou nití a pak následně zabalit dohromady obvazů, aby vůbec ještě někdy dokázal Morland chodit. K večeru se jeho zdravotní stav zlepšil a z blouznícího námořníka se stal tichý, ale již probuzený pacient. Dokonce se mu podařilo pozdřít i trochu silného vývaru, který mu na ošetřovnu donesl vrchní kuchař biskupa. Horká tekutina prostupovala unaveným tělem a příjemně zahřívala studené důstojníkovi útroby. Morland si myslel, že na ošetřovně stráví ještě mnoho dalších dní, bez šance podívat se kamkoliv jinam. Ale když slunce pomalu zmizelo za horizontem, k jeho skromnému lůžku přistoupili 2 námořníci. Kapitán si přeje vaši přítomnost na večerním zasedání. Morland by se sice mohl vymluvit, že je pořád unavený na takovéhle akce, ale přesto všechno v něm stále kolovala veliká zvědavost a touha rozhodovat o svém osudu i nadále. A tak se nakonec dostal do kajuty kapitána. 2 bukanýři ho tam co nejopatrněji přenesli a položili na měkčené velitelovo lůžko, zatímco se do místnosti pomalu trousili všichni, kdo sem byli dnešní noci povoláni. Někteří na druhého důstojníka zprvu hleděli lítostně, nebo dokonce udiveně, že je stále mezi živými, ale kapitán Kenway se držel svého stálého pohledu, bez příměsí jakýchkoliv emocí. Dokud nemusel, nedával svému okolí o sobě moc vědět, vytvářející tajemnou auru, kroužící okolo jeho pravé osobnosti. Jak se cítíš, hochu? Nemůžu si stěžovat. Unikl jsem starýmu Tolákovi jen o malý kousek a to mi musí stačit. Ve skutečnosti s ním zmítala šílená bolest, ozývající se z několika míst po těle, ale rozhodl se, že si to raději nechá pro sebe. Zdobená síň, ve které se pořádala důležitá porada, již od prvního pohledu poukazovala na fakt, že zde doopravdy musí sídlit velitel celé revolucionářské lodi. Kapitán zaujal místo u pečlivě vyřezávaného stolu, stojícím hned naproti proskleným dveřím. Mezi námořními mapami celého známého světa se také nacházely mihotavé svíce, útočící na hustou tmu, smíšenou se září nočních hvězd. Kromě 5 přeživších z Barbarosu, kterým se očividně opětovně podařilo vyváznout s hlavou na krku, seděli poblíž malých oken 2 drsně vyhlížející velitelé, které si do posádky biskupa prosadil samotný Brandon. Podle jeho slov to byli velmi zkušení vojevůdci, kteří rozumí revoluci a pomohou bukanýrům držet se správného směru. Ale pirátům velmi rychle došlo, že jsou sem posláni spíše jako kontrola. A v případě potřeby dokážou převzít kontrolu nad celou lodí. Zbraně si nechal despoutaný démon moře. S tím už nic nezmůžeme. Kapitán Kenway potáhl z krátké dýmky, až celý jeho obličej pokryla záře plápolajícího plamene. Alespoň jsme je sebrali nepříteli. Snažil se Harold celou situaci zachránit, ale pohledy cizích revolucionářů mluvili o opaku. Jednalo se o 2 postarší bratry, kteří celý svůj život zasvětili královskému námořnictvu, ale jen do té chvíle, než jim pyšný vladař sebral moc a nahradil je mladšími a silnějšími jedinci. Ty zbraně na frontě potřebujeme za každou cenu. Musíme je sehnat někde jinde. První ze sourozenců, John Warburton, nervózně svíral svoji zarostlou čelist. Vy je potřebujete.
Warwick ve svých rukou svíral studenou pistoli, čistící ji od nenadávné potyčky. Jenže vy teď pracujete pro nás. Druhý z velitelů, Edric, si spravil modrý klobouk na své hlavě, zatímco nepřestával drzého důstojníka probodávat nepřátelským pohledem. Kapitán Kenway se snažil zachovávat chladnou hlavu, ale skrze jeho potetovaný obličej se dral ven ničivý hněv. Je pravda, že pracujeme pro vás, ale dohoda zněla jasně. Přepadávat a loupit ve jménu revoluce. Ne dělat zotročené sluhy, kteří budou poslouchat, jak si jejich pán žádá. Bývalému generálovi se nahrnula krev do obličeje. Nesmlouvavě vstal ze své židle a vší silou praštil do zdobeného stolu, až všechny mapy na něm poskočily nahoru. Tahle loď patří revoluci, stejně jako všichni muži na ní. Nemáte moc na výběr, nehledě na to, že v popisu dohody jasně zaznělo, že v případě potřeby uposlechnete našich rozkazů. Ve vzduchu se držel nepříjemně svíravý pocit, jako když hromy hlásí, rychle blížící se bouři. Kapitán se držel nehnutě na své židli, odolávající touze, vrhnout se na plešatého vojevůdce, zatímco Warwick přestal čistit svoji zbraň a začal ji nenuceně nabíjet, jak kdyby se chystal do bitvy. Nastavte kurz s směrem do Riptanu a už o tom nechci slyšet, pane kapitáne. Dva postarší bratři naposledy projeli celou síni svým zastrašujícím pohledem a hlasitě vykráčeli ven ze dveří. Já bych toho chlapa. Warwick se tvářil, jak kdyby opětovně čelil nepřátelské galeóně. Tohle je hodně pod naší čest. Jsme přeci piráti, ne nějaký podělaní pěšáci revoluce. Tolik let neutíkám před starým tulákem, abych nakonec skončil takhle. Až teprve teď druhý důstojník postřehl, že kapitán pod stolem svíral ve svých rukou nabitý revolver. Očividně nechybělo málo a celá tahle situace mohla skončit dost katastrofálně. Myslím, že bychom měli pracovat pro ně i nadále. I přestože Morland věděl, že si dost možná rozhádá své jediné spojence, potřeboval tuhle větu říci. Harold se na něj chaoticky podíval, se snahou mu naznačit, ať je raději sticha, ale to už mezi ně vstoupil nasupený velitel dělostřelců. Co ty můžeš vědět o pirátství a o tom, co bychom měli dělat? Tohle je jejich válka, ne naše. Nebo spíš mám říct, vaše válka. Blonďatý důstojník se zhluboka nadechl, aby zamaskoval nervozitu. Chápu, že vás to rozčiluje. Tohle doopravdy nepatří do pirátského života. Vůbec nebudu popírat, že s myšlenkami revoluce velmi sympatizuji a jejich vítězství by pro mě znamenalo i osobní výhru. Nicméně, je tady ale pořád něco, co musíte pochopit. Morland se na malý moment zastavil, aby popadl dech. Zatímco jste 7 let hnili ve vězení, svět se změnil. Vodu začínají ovládat parní stroje. Území se mapují každým dnem víc a víc. Počet královských lodí na hladině roste, stejně jako se zlepšuje jejich výbava. Podívejte se jen na Morlock. Hlavní město našeho řemesla úplně zmizelo ze světa. Vyhoštěný syn guvernéra ani nečekal, že jeho slova budou mít nějaký účinek, ale ku podivu, z kajuty začínal odcházet hněv a střídal ho hluboký žal. Rozumím tomu, že je tohle pro vás těžké, ale představte si, co se stane, pokud revolucionáři doopravdy vyhrají. Mohla by to být nová vstupenka pro lidi, jako jste vy a jako chci být i já. Nová éra pro piráty. Nový začátek. Něco, co by tohle všechno mohlo vrátit zpět k životu. Morlandovo srdce bylo v hrudi jako o život. Pokud teď udělá nějaký přešlap, ztratí mnohem víc, než si sám uvědomuje. V místnosti náhle povstalo mocné ticho. Nikdo se netvářil, že by chtěl cokoliv dodat. Jediné, co se prostorem ozývalo, bylo tiché šplouchání nočního oceánu. Kapitán Kenway se nevraživě zvedl ze svého křesla a pomalu zamířil k oknu, zatímco nadále vypouštěl obláčky dýmu ze svých popraskaných úst. Mám pocit, že má Morland pravdu. Možná jsme už úplně poslední svého druhu. Musíme s tím něco udělat. Harold, který stejně jako již mnohokrát mladého důstojníka nesklamal, se postavil na jeho stranu. Musíme, doopravdy musíme. Warwickův drsný pohled zkoumal každého v místnosti, jak kdyby hledal oporu alespoň v kouřovém Flintovi. Ten však jako obvykle nic neříkal, jen si nezaujatě prohrabával svůj zrzavý plnovous. Piráti nikdy tohle nedělali. My nepracujeme pro nikoho jiného než pro sebe.
Nebudu se podřizovat nějaký bandě vzbouřenců. Věř mi, že já jsem poslední člověk, kdo by chtěl ohnout hřbet. Po tom všem, co jsem si prožil, raději umřu, než abych tohle dopustil. Jenže tohle je o něco krapet jiné. Warwick v reakci na Morlandova slova vrazil vší silou pěstí do stolu. A v čem je to jiné? Nechat se zotročit nově vznikajícím státem. V tom, že pokud přežijeme tohle období, dokážeme se sami pak postavit na nohy. Budeme mít svoji vlastní loď, pravou posádku a ne muže s úplně jinými ideály, než my. Pocítíme konečně pravou svobodu. Ale bez nich pravděpodobně skončí naše životy mnohem dříve, než je doopravdy začneme žít. Černovlasý pirát vypadal, že brzy vybuchne. Už to vypadalo, že se pustí do další hádky, ale kapitán Kenway ho rázně utlumil. Odejděte! Všichni! Rozhození bukanýři si začínali trousit ven z kajuty, jako když uražené děti odchází od naštvaného rodiče. Harold zavolal na statné námořníky poblíž, aby mohli odnést raněného Morlanda zpátky na ošetřovnu. Sám mladý důstojník byl rád, že se vůbec dokázal za jejich pomoci vyškrábat z postele do provizorního nosítka, neboť bolest opět začínala pohlcovat jeho unavené tělo. Z přední části paluby se ozval dunivý hlas vzdáleného zvonu, oznamující hrozbu blížící se k fregatě. Druhému důstojníkovi se okamžitě vrátily vzpomínky na trezor plný mrazivých vod a plížícího se přízraku smrti. Morland se obával, že se veliký železný zvon rozezní znovu, volající všechny chlapy na biskupovi do zbraně. S úlevou si oddechl, když si uvědomil, že se první záchvy v nebezpečí snad ukázal jen jako planý poplach a žádná další potyčka jim nehrozí. Doneste mě napříč. Očekával, že se mu v tom kdokoliv pokusí zabránit, neboť by měl odpočívat, ale námořníci nehnuli ani koutkem svých úst. Popadli do rukou těžká nosítka a poslušně vyrazili za zdrojem onoho důnivého hluku. Kolem celého zábradlí mohutné fregaty se rojil dav bukanýrů, kteří se snažili dohlédnout na klidnou hladinu moře. Skupinou prostupovala hrůza, smíšená s panikou, takže ani Harold, který se za pomoci všech možných prostředků pokoušel vrátit své muže zpět do disciplíny, s tím nic neudělal. Nad palubou se zvedla tříštící rána, jako když blesk vystřelí z čistého nebe. Drdatý vrahoun držel v rukou kouřící se pistoli, mířící směrem ke klidnému měsíci. Přestaňte se chovat jako banda zvířat a laskavě mi vysvětlete, co se tady k sakru děje. Jeden z bukanýrů se pokusil odpovědět, ale mrazivá slova se mu zasekla hluboko v krku. Myslím, že bude nejlepší, když se na to podívám sám. Bando podělaných srabů. Nesmlouvavý velitel ozbrojené jednotky prošel skrze úzký špalír, který se tvořil uprostřed davu a zamířil na nejvzdálenější konec špičaté přídi. Dříve, než se vystrašení muži nahrnuli zase zpátky k sobě, Morland urychleně přikázal 2 svým nosičům, aby Warwicka neprodleně následovali. Mladému důstojníkovi začínaly stoupat vlasy na krku, když spatřil bledý výraz drsného piráta, kterého vyvede z míry jen málo co. Ten nyní mlčky hleděl do vody, ohromený natolik, aby dokázal jakkoliv reagovat. I přestože v okolí panovala hustá tma, svit z částečně zakrytého měsíce a světlo z rozsvícených luceren, planoucích na palubě, dokázalo odhalit černou hladinu, posetou stovkami malých vorů. Samotná plavidla vypadaly, jak kdyby je kdosi složil ze spálených kusů dřeva, roztříštěných palub nebo dokonce zničených domů. To, co se však nacházelo na nich, vyrazilo Morlandovi dech, až měl pocit, že ho odporný pohled vtrhne zpátky do mdlob. Na všech provizorně zbudovaných loďkách se totiž plavili mrtví. Byly jich stovky. Viseli přivázaní na zlomených stožárech, přibodnutý kopími do tvrdé podlahy, nebo dokonce rozsekané na několik menších kusů všude po palubě. Jejich těla, částečně podléhající rozkladu, kdo si příšerně zohavil. Všude se táhly veliké šrámy pomučení, vydloublé oči, uřezané končetiny a dokonce i odporné nadávky, vyryté hluboko v kůži. Zrádce, zbabělec, vrah, zbouřenec, sluha démonův. Mimo to pak všude po krvavých jatkách visely zažloutlé papíry, které používal král
běžně na psaní zatykačů. Morlandovi se honilo hlavou tolik děsivých představ. Co se stalo? Kdo tohle udělal? A proč? Netrvalo dlouho a skupina nejodvážnějších námořníků se spustila dolů k hladině, jen aby jeden z těchto žlutých pergamenů mohla donést zpátky na palubu. Když se krví potřístěný papír dostal až do rukou Morlanda, jeho obličej ještě více zblednul. Na příkaz Silase, krvavého lišáka, generála královské armády jejího veličenstva Bartoloměje III. Tímto přichází v platnost nový bojový zákoník. Od dnešního dne každý, kdo bude přistižen, byť při sebe menším prohřešku proti koruně a prokáže se u něj podezření na podporu revoluce, bude na místě popraven. Tímto platí zákaz vycházení po setmění, shromažďování se ve skupinách mimo povolené spolky, vlastnění střelných zbraní v osobním držení a hlavně jakékoliv napomáhání zbouřencům. Kdokoliv bude tyto pravidla porušovat nebo o něčem takovém bude vědět a nenahlásí to, propadne hrdlem. A k tomu bylo méně čitelným písmem dopsáno rukou. Tohle je poslední varování pro všechny, kdo ještě přemýšlí nad revolucí. Tímto tahle bláhová vzpoura končí. Vzdejte se, jinak příští, kdo okusí železo našeho kata, budete vy.